Konečně jsme se dočkali, Stranger Things právě na Netflixu pokračuje se svojí poslední závěrečnou 5. řadou, tak jsme se rozhodli dneska si od nich trošku nějak víc něco říct, probrat si to. Máme tady každý své poznámky připravený, takže si to nějak rozpitváme se spoilerama teda tentokrát. Je to trošku jiný formát, než tady jsme dělali doteď. Myslím si, že budu mluvit za oba, že jsme se na tu poslední sérku rozhodně těšili. Hodně. Já jsem teda nepodcenil přípravu, bych řekl. Zkouknul jsem si všechny ty předchozí 4 série, teď vlastně na podzim, abych se na to tak jako naladil. Začal jsem hodně v předstihu, začal jsem už v září, abych teda to zvládnul za ten první měsíc, kouknu všechny ty 4, protože se od toho zase nedalo odtrhnout. Takže bohužel to rozložení až do toho listopadu mi moc nevyšlo. Teda. Nevadí, ale tak máš to furt hodně čerství. Já jsem teda dával jenom nějaký recap před to poslední sérii. Ale vlastně ve finále mě to mrzí, protože to mohlo být jako zase úplně spousta těch scén teda, které jsou z těch předchozích sérií, tak jsou fakt jako skvělý. A docela dost působí, když jsem to na mě skáká teď všude na Instagramu samozřejmě. Jo, různý ty callbacky, tak je to takový to. Přece jenom to docela dost náma i stárnulo, všechny tyhle celý ten seriál, teď první série možná 2016, ale já jsem teda určitě koukal poprvé na první sérii až vlastně někdy 2020. Jo, ok. Vlastně během lockdownu, tak jsem si dával ty první 2 nebo možná 3 už dokonce, že to vycházelo už na první 3 série, nějak takhle v kuse a pak teprve na tu 4. jsem čekal. Jo, tak to já jsem teda viděl první sérii ještě, když u nás ani nebyl Netflix, takže to vlastně budu asi říkat, jak jsem to nějak jsem si to sehnal, takže to bylo taky paráda. V té době hlavně nikdo netušil vůbec, co to je, jakože tak nějak, takže se to postupně jako budovalo. A s tím vlastně rostl i budget a všechno celá tady produkce se to vlastně ten tahoun, jeden z těch tahounů toho Netflixu teda. A než nějak se jakoby pustíme do toho rozboru, tak když jsme to teď nakousli, preferoval si teda spíš ten začátek takovej ten low budget, víc takový jako Alien vibe, anebo už teď takovou tu budgetovou šílenost, vlastně, ve kterou to přerostlo? Ale ve finále mě se líbí, jak to právě začínalo, jak to právě postupně rostlo. To je úplně za mě skvělý ten vývoj celého toho seriálu. Ale jedna za mě teďko ty poslední 2 série teda, tak to jako byly úplně v topu. Když tam otevřeli to nákupní centrum a tam prostě máš ten život prostě v té době, jak to byl, jak to tam jako zaznamenán, to se mi strašně líbí tady v té Americe. Víc jakoby ty reálie těch 80. Přesně tak. Jo, to taky soundtracky, písničky, to je super. Ale jinak možná jsem byl jako spokojenější třeba s tím tajemnějším Upside Down, jenom takový jasně, že se ještě nevědělo. Jo, že ty Demogorgony vlastně moc je nevidíš, ale jakoby je naprosto logický, že se to vyvine jakoby do tohohle, takže jenom jsem se na to chtěl zeptat, že jako milovník praktických efektů, jestli vlastně tady s tím nemáš třeba problém s tím. Jako občas to tam hapruje, to si možná řekneme i tady v tom, že to CGI přece jenom furt je to ta produkce seriálová. I když je to teda, má to budget jako film, jako nějaký film, ale furt je to tam občas teda znát. Tak jo, tak se nebudeme zdržovat a asi jdeme na to. Tak celý ten první ark tak nám startuje flashbackem vlastně do událostí první série, do roku 1983, kdy byl uvízne v Upside Down. Viděli jsme poprvé, že tam nebyl tak pasivní, jak to vlastně vypadalo. Že? Ale to je vlastně i, to vlastně budeme dostávat tady, v té první várce jsme dostali toho docela dost, takže to je pěkně jako na to takhle. Taky to pomrknutí, že vlastně celou dobu to takhle nebylo, jako nám byl vlastně vyobrazovaný přes ty série. Odstartovalo to vlastně pořádnou jako akcí hned takhle na začátek a vidíme teda i Vecnu, je jakoby potvrzený, že se tam s ním střet už hned takhle na tom začátku, i když jsme ho samozřejmě my ještě jako diváci v té první sérii samozřejmě neviděli. Oni teď retrospektivně DAFři vlastně poupravujou ty série, že jo. Jsou tam jakoby slyšet nějak ty hodiny nebo něco, takže to takhle postupně ze Star Warsujou trošku. Jo, ale proč ne? Je to super. Jo, jasně, potom dává to smysl, viď? Potom takhle se na to koukat. Obzvlášť takhle v rámci té platformy toho Netflixu, když je to takhle tam, tak ta změna je vlastně hned jako instantní v podstatě, že jo, není tam vlastně s tím žádný problém. Jako to měli třeba ty Star Warsovský filmy, které už byly na nějakých nosičích a už to prostě bylo v něčem trochu jiném, že jo. Pak se teda dostáváme do té současnosti a vidíme tedy, že jsou uvrženi do té karantény. A tady se mi líbilo ten úvod, jak Robin, za který se teda stala mimochodem hlasatelka místního rádia, DJka Rockin' Robin. Stejně tak se Stevem, prostě tady ty dva budou zaměstnaný, ať se děje, co se děje, tak si prostě budou prostě makat.
a pěkně nás uvede do toho do toho děje vlastně od té doby, kdy to propuklo. Celá ta první epizoda je taková hodně expoziční, ukazuje nám to, kde všechny ty postavy tak nějak v tuhle chvíli jsou a že těch postav je samozřejmě jako hodně už teď v tuhle chvíli, ale i tak si myslím, že každá dostane tak nějak jako prostor se ukázat. Vidíme tam vlastně tu společnou snídani Byersů a Wheelerů, protože mají vlastně poničený ten dům, že jo, po té 4. sérii, takže teď přechodně vlastně bydlí spolu a myslím si, že teda v tom rádiu s nima nějakým způsobem spolupracuje i teda ta Nancy a Jonathan, nebo nevím, co vlastně oni dělají úplně jinýho. Moc jsem to tam nezachytil, možná z toho? No, taky ne. Teď vím, že měli být nějaký ty reportéři, ne? Že původně chtěli jít jako nějakou tu vešku. To určitě, ale to asi je teď pase. Asi to je pase. A vím, že tam jakoby za nima jeli do té radiostanice, ale nevím, jaký je jich jako... Jestli jako jsou to, nevím, jestli fakt jako reportéři pro ty rádio, že jí dávají nějaký info, ale... Je možný, že jsou takový v terénu nebo něco. Investigativní reportáž, prostě tak. Takže to je pravda, že to jsme tam vlastně nedostali, tak nějak tady to vlastně ten jejich background, jak se teda vyvíjeli. Jasně. Jinak zatím jsou pořád spolu, Jonathan, Nancy. Jonathan dokonce máš teď pořízený snubák, tak uvidíme, jak to vlastně dopadne do konce té série, jestli nebude nějaká změna ještě. Nebo nějaký zvrat. Jak to vlastně s nima protože tam vidíme takový to klasický soupeření. Ano. Ale myslím si, že Nancy jako, že v tom má zatím jasno, takže... Uvidíme, až se zaspekulujeme potom dneska na konci rozboru. Mám tam možná nějakou teorii, tak uvidíme. Jasný. No a když už jsme u těch vztahů, tak Robin dejtí s tou Vicky, kterou jsme viděli vlastně na konci té 4. série, ale samozřejmě je trošku vytíženější Robin, takže nevycházím to možná úplně tak. Takže ono taky dá dohromady, věď, jako čas, tyho sestřičky a hlasatele v rádiu, to je asi docela těžký. Jo, a ještě k tomu... Ty směry nejsou úplně nic moc. A ještě k tomu Robin vlastně má side job, jako vlastně celá ta naše parta. Takže kdykoliv se cokoliv stane, tak samozřejmě musí zasáhnout. Což samozřejmě si myslím, že Vicky asi úplně neví, že to před ní možná Robin tají, si myslím. Ono vlastně i já jsem si teda dceru myslel, že před těma Mikeova rodičema, že ty oni už do ráno taky ví, ty to vlastně taky vůbec taky netušili, to vlastně bylo nějaký ty návaznosti potom v tom dalším díle. No, co za mě určitě stojí za zmínku, tak dostáváme Darkseid Dustina. Jo, mám tady full Eddie mode napsáno. A je to super, vidíme tady vlastně další ten development týhle tým. Za mě třeba strašně oblíbený postavy. Jako nějaký jeho vlastně coping mechanism vlastně s tím, co se stalo. A vlastně jedinej ve finále, který tak nějak jako furt truchlí. Jo, on k tomu Edimu měl úplně jiný vztah než prostě všichni ostatní. I mu jako rostou vlasy postupně, vlastně stává se z něj takový Eddie trošku tím přístupem k životu. Takže on to bude asi i tou fází, do který se dostává, lehká puberta, a tady se mi strašně líbí zase ten vztah teď už mezi tím Stevem a právě Dustinem. Jo, že to je takový zase, jak už se narážejí. Že se mění ta dynamika trošku. Že se mění ta dynamika, ale že to je jako super, tady to duo bylo jako skvělý prostě od začátku, ale zase tady máme nějakou tu lehčí tu změnu, což je jako za mě super. Ale stejně tak se mění postavení v rámci té hierarchie středoškolský i Lukase a Mikea, který už nejsou takový ty lůzři, ty otloukánci, ale už se tam vlastně umí za sebe postavit. Asi i díky tomu, čím si už prošli teď do té doby a vlastně tam Dustina tak nějak zachraňujou, ale postaví se tam jakoby těm bullies, těm šikanátorům z toho basketbalového týmu. No, něco takového, přesně tak. Tak to byly ty hlavní, co zavinili ten pouč směrem teda k tomu Edimu, ne vlastně? No, tohle už byly asi jiný jako postavy. Jo, byly to jako jiný postavy, ale má to reprezentovat prostě stejnou tu sektu. Ano, partu. Jo, jasně, prostě tu kastu. Střední škole, to je možná úplně nejlepší pojmenování. Tak kdo nám tady ještě chybí? Eleven s Hopperem, tak ty se schovávají že schovávají v tunelech, ale jsou tam takový jako inkognito v rámci toho Hawkinsu, aby se na Eleven nepřišlo, protože po ní samozřejmě jdou. A během toho vlastně El se snaží na nějaký čas. Nějaký superhero trénink. Trénink, takže se snaží furt zlepšovat. Vyberal si proto teda hodně zajímavý outfit, který provází po zbytek celý té první várky. Vidíme kolikrát, že už teda ty její schopnosti jsou mnohem silnější. Vlastně i ta krev kolikrát už si ani nespustila. Pravda. Takový drobný detail, který tam je vlastně vidět. A o to více potom znatelný, kolik síly musela vynaložit někde jinde, když už se jí ta krev třeba spustí nebo něco. Tak. No a myslím si, že poslední, kdo nám tak jako chybí z toho hlavního castu, si říct,
jak na tom je, tak je Will, si myslím. Will, určitě. Ten tady zase začíná to klasickýma záběrama. Blíží se jeho výročí zase. Blíží se jeho výročí. Vidí očima vlastně Vecnových obětí i Demogorgonů, teď je to takový trošku jinak pojetý možná, než to bylo doteď. Úplně než doteď, přesně tak. Čímž vlastně naznačujou, co se stane na konci teď toho arku. A Robin tam přichází s takovou zajímavou teorií, ono to asi není hned teď v tom prvním díle, až v nějakém tom druhém nebo něco. Ono už to docela zpívá. No, nepojedeme jako díl od dílu, je to takový to. A to, že ta část toho Mindflayera, která v něm tak nějak zůstala, takový ty částečky, takže slouží jako nějaký radiopřijímač a že nemusí teda být jenom jednosměrný, ale může být i obousměrný, což samozřejmě je hodně důležitý pro další dění potom ve Stranger Things. Tak, pak tady mám v Upside Down armádní laboratoř, zjišťujeme teda, že tam armáda pracuje na nějakém zase, přesně tak. Je to teda herečka Linda Hamilton, která hrála Saru Connorovou, tady hraje doktorku Kay. Jo, docela taková drsňačka. Jo, hodně drsný, ale tak ono ten obličej sama o sobě už ono, prostě to už jasně nikdo neodpáře. Takže vidíme tady teda ten výzkumák. Jo, experimentuje tam na nějakých těch tkáních z toho Upside Down, zjišťuje věci a samozřejmě je to jedna z těch hlavních mozků teď celý ty operace v Hawkinsu a snaží se zachytit Eleven. Taky. Jo, to je vlastně jediný, to je vlastně ten jedinej. Oni vlastně o Vecnovi asi podle mě ani neví, ne? Oni přímo, asi jako ta armáda. Možná ne. No, potom už jo. Pak se ale že do té doby právě si co myslí, že ta Elle je právě... Je to jejich podezření, že ona vlastně unáší ty děti. Dostáváme se teda k té Mikeovo ségře Holly. Jo, tu jsme vlastně nezmínili v tom úvodu, to je pravda. A to je právě díky tomu, vidíme to přes tu vizi, kterou má Will, teda přímo přes toho Demogorgona, který teda... Vidí očima vlastně Holly a tak, což se dozvíme potom později. Ještě Holly tam čte takovou knížku Wrinkly Time, což je taková kniha, kde děti cestují dimenzema, což zase oni to Dufferové umí tady si s tím hrát. Je tam dokonce pomocník těch dětí v té knížce, který se jmenuje Mr. Watsit, to je tam taky použito. Ta knížka tak byla dokonce i na chvíli zakázaná v Americe kvůli takovému tomu lovu na satanisty, stejně jako D&D, že to bylo vlastně na tom stejném ranku, takže... Jo. To je dobrý, to se mi líbí, že si to takhle ve finále půjčujou. Kolikrát by si člověk řekl, že to je fakt naprostá blbost, jenom že ono se to fakt jako dělo. Takže takovýhle hony se pořádaly v Americe. Jako se v 50kách spalovaly komiksy, tak tohle bylo jako v těch 80kách takovej ten hlavní bod. No a Holly je nám tu představena jako další ústřední postava. Potřebovali jsme nějakou další asi. Jich tam málo. Je tam teda recast té herečky. Akorát nevím, proč jí teda nerecastli jako trošku mladší, protože by jí mělo být asi přibližně 7. Okay, tak její 14. herečce jako vypadá mladší, ale... No ale vypadá mladší, ale tak na 12. Jako, ale ten skok tam je zase až moc jako velký oproti té Holly. Ono, kdo to neviděl teď jako čerstvě ty předchozí série, tak mu to možná tolik nepřijde, ale ten skok je tam jako markantní. U těch hlavních postav těch děcek samozřejmě se jako nedá nic dělat, to je jasný, to tak prostě musíme brát, ale uznáš tady, kdy už jako i došlo k nějakému tomu přeobsazení, tak... Ve finále, kdyby použili tu herečku, teď by to vyšlo vlastně. Tak by to ve finále vyšlo. Jako. Ale tak možná už to nemělo takový ty herecký vlohy. Jako myslím si, že to byl asi ten důvod toho přeobsazení právě. No. A jo, a ještě jednu věc tady mám k Holly, že dostal od Mikea tu Cleric figurku do toho D&D, což zase nějak... já neznám úplně ty klasy toho D&D, ale určitě to bude mít potom nějaký jako vliv, že má zrovna tuhle figurku s tím, co se pak bude víc veknou v tom druhém aktu, což je asi celkem jasný, si myslím všem. Holly teda k tomu všemu má nějaký vize, povídá si ten Mr. Watsit právě, imaginární kamarád. To se teda potom ukáže, že ve finále je Vecna, který teda stojí za těma únosema těch dětí. To zase se dostáváme k Willovi, který měl zase vizi, že dokázal i nakreslit nějaký ten obrazec, jak by to mohlo vypadat, jak to tam vypadá, ne? Nějaký v té pevnosti asi, nebo jak bych to nazval. Jo. No, prostě za takovou tou zdí tajemnou. Zdí z živý tkáně, hodně nechutný, která je docela rozsáhlá, co tam potom zjišťuje. No, jsem předběh úplně. To nevadí. Vrátíme se tam k tomu. Se zpátky. Tak, jak jsme mluvili o té armádní laboratoři, tak ji tam zásobujou celkem pravidelně různýma konvojema, právě z klasického Hawkinsu.
A v těchto situacích, kdy tam jede nějaký ten konvoj, tak ta naše hlavní partička všech těch postav tak uspořádává ten crawl, se tomu jmenuje, je to prostě takový termín, co se používá při tom rejdění těch dungeonů, tak v tu chvíli vlastně pročesávají upside down a hledají Vecnu. Jo. A právě v tuhle chvíli tak využijí té rozhlasové stanice, kde Robin takovým tím tajným kódem vlastně určí takový ty souřadnice, informace, kdy se začne takovýhle. A všichni ví, co se děje a jdou do práce. Jak to tam měli skoordinovaný, Nenci zase opět. Tak... A ta organizace byla perfektní. No. Bylo to jako výborný, to jak kdyby studoval nějaký prostě vojenské škole, asi, nebo nevím, ale vlastně se snaží prohledávat nějaký... Tak Hopper nějak byl v armádě, ne? Tam bylo, že tam je i zmiňujeme, vlastně to je zmíněný. Musel být ve Vietnamu, ne? By to asi vycházelo nejspíš. No, takže... A je to teda on, který je ten hlavní jo, hlavní vyzvedavač, ne, ten výprav, hlavní vedoucí výpravy, který teda se obětuje. Ten, který prostě vždycky chodí do toho upside down. Nasazuje ten krk a jde teda pátrá potom Vecnovi. Přesně tak. Kde si teda část myslí, že Vecna už je teda, že ho zlikvidovali na dobro, ale někteří samozřejmě ví nebo tuší, že asi ještě bude potřeba trošku víc zabrat. Přesně tak. A během tady toho crawlu tak zaútočí na ten konvoj Demogorgon, což jim trošku zahatí plány, protože ztratí vlastně takový ten radiosignál, to jsme vlastně nezmínili, že tam jezdí vždycky ta dodávka. Máme to rozdělení, zase ty party se vlastně potom rozdělí. Teď nevím, měl to s ním být teda Dustin, který teda nebyl. Jasně. Protože zase... byl napadem právě. No ale vlastně na trus, protože ve finále jim tam to uškodil těm zase jak si to řekl tím dobrým názvem? Kasta. V té kastě, tak dělal vlastně schválně provokoval, tak se mu to vrátilo. A nebyl teda účasten toho crawlu zrovna, když byl celkem potřeba, ale ona asi jeho přítomnost by v tu chvíli stejně nic nezměnila. Každopádně tam pak Jonathan se Stevem museli spolupracovat dohromady, že nám tady dávali tu dvojičku těch konkurentů, když to tak řekneme, vlastně společně. Tak a vlastně během toho crawlu tak dochází i k tomu útoku na Holly. Ne, jestli se nepletu, to je vlastně ve stejnou chvíli, kdy vlastně do toho jejich domů, tak tam zaútočí Demogorgon, aby právě unes Holly a mamka Wheeler tam má celkem dobrý hero moment takovej. Vždycky přišla ta postava fakt taková jako prostě nic moc a tady se tak jako naplno trošku měla šanci ukázat. Ukázali svoje zdatné plíce, protože se to jsem jako čuměl před tím Demogorgonem, tak se totiž schovali ve vaně společně s Holly. A na docela dlouhou chvíli. Teda. Ale bohužel to stejně nepomohlo. Stejně Holly unesli. Mamku dost pošramotil. Docela dost. Už jsem myslel, že už i na místě. Jakože už... Čím se vlastně naplňuje ta vize z té 4. série, kterou ukazoval Vecna vlastně Nancy. Takže ta je teď z toho hotová, protože se to tak nějak naplňuje. Tak jak většinou do toho šla s relativně chladnou hlavou, tak teď má trošku mlhu před očima. Díky zase Willovo vizím zjišťujeme, že jaký vlastně další dítě má být ta oběť. Teď už se nevím, jak se... Derek. Což je další hlavní postava. Další hlavní postava, kterou dostáváme. Jestli tam potřebujou. Jako, já nevím, mohli využít Eriku třeba, nebo někoho. Těch postav je tam tolik, že mi nepřijde úplně ideální zapojovat prostě zase další. A má tam relativně dost prostoru teda. Jo, to určitě přišlo. To určitě má. No, jak jsi zmínil tu Eriku, kterou se tady potkáváme, protože vlastně Derekova ségra tak byla nejlepší kamarádka Eriky, než se samozřejmě pohádali. A využil jí vlastně pro plán, jak Dereka unést, aby se na něj Vecna nemohl dostat. Přesně tak, chtějí vlastně teď ochránit všechny ostatní ty děti. Will tam má totiž takovou tu vizi víc těch dětí na těch tam bylo pěkný úlech, nebo jak to mám nevím, říct, jak si teda z těch obrázků poskládal teda ten gigantický obraz, který tam teda nakreslil, ale to je taková naše teorie, vlastně když máme záběr na tu Eriku, když je totiž v té hodině, tak je tam ten učitel a vlastně ve finále nakreslil. Vím, ale řekneme si to za chvilku. Řekneme si to, až to probereme, tak si řekneme teorii. Tak si to řekneme. Ale mám poznamenanou úplně stejnou věc. Dobře.
takže mise zachrání Dereka. Mise zachrání Dereka. Je tam taková inspirace Home Alone hodně. Jo. Sám doma, kdy tam dělají ty trapky na toho Demogorgona, aby ho vlastně pochytali. Ale předtím napřed musí celou rodinu uspat pomocí koláče. A to bylo dobré, jak si prostě ta... nechtěla vzít. Nechtěla si jít prostě přibrala. Asi nechtěla dovart, takže to šlo pozdím. Když to nešlo dortem, tak to šlo pozdím, přesně. Právě, pak bylo dobrý ty pasti na toho Demogorgona, to bylo jako super. Jo, to se mi taky líbilo, to byla dobrá scéna. A Derek nakonec přesvědčí o tom, když teda Derek vidí, proti čemu stojí, aby jim pomohl a stává se teda součástí toho našeho gangu. Ještě bych tady asi zmínil, co se děje s Holly v tuhle chvíli. Potom, co teda unesli tu Holly do Upside Downu, tak se dostává do nějakého, já sám ani nevím, jak to nazvat, nějakého do hlavy, jakoby Vecnovy vzpomínky bych řekl. Vecna tam teda prozrazuje, že rozhodně vlastně je tady prostor, nebo že potřebuje pochytat ty další lidi, ty děti, který mají naplnit ten jeho velký plán. A že vlastně každý to dítě asi má teda takhle v nějaký svojí jedné škatulce, každému pokojíček uděláme. Jo, nebo jako tam to bude zobrazený jako pokojíček, ale tam to víme. Ale já si myslím, že v tuhle chvíli, kdy je chytnutá Holly, tak už tam těch dětí je taky víc, ne? Nebo myslím, že tam teď Holly samotná. Já si myslím, že každý to dítě má tu vizi úplně stejnou a je to vyvolený a čeká na ty další jako děti. Jo. Víš, že jsou tam uvězněný vlastně v úplně stejné iluzi všechny ty děti. Jasný, že nejsou prostě spolu, ale každý má vlastně ten barák pro sebe. Protože to si pak začnou, to by se mohli spojit proti. A to by se mohli začít přemýšlet. Přesně tak. Takže takhle každý to dítě v tom svém jako v tom malém vězení v podstatě. Jo. Ale vlastně jim Vecna říká jedno pravidlo, aby nechodili do lesu, že tam čekají právě ty příšery, před kterýma se je on teda snaží zachránit. Ale to by nebyla Holly a dostává od nějaký tajemný postavy, dostává mapku, že se má teda vydat do lesa, přímo ke skále. Což mi teď trošku jakoby bortí možná že každý to dítě má tu svoji. To je ve finále možná pravda, takže ve finále tam je možná zatím jenom sama Možná jo. Je to takový asi důležitý detail, který ta postava to pozná, ta druhá, ale ta druhou postavou se dozvídáme, že někdo jiný než Max. Jo, takhle. Myslíš, že by to nebyla Max? Cože? Myslíš, že by to nebyla Max? Ne, každopádně to byla Max, která ji vylákala. Jakoby to, stejně bychom se k tomu už teď si myslím dostali. Myslíš si, že to je někdo jiný? No, jako napadlo mě to, no, jako jestli zase, aby takhle tu důvěru asi ale zase proč by jako, to se mi bortí samo ty. To se bojím, že už by jakoby nezvládli vyřešit. A to je blbost, tam zase potom máme k tomu právě ten background, jak se tam vlastně ta Max zůstala, takže to asi jako ne, no. Jasně, myslím si, že to asi je mysl Max, která je teda teď uvězněná jakoby ve Vecnově hlavě, když to tak řeknu, a kvůli tomu se nemůže probrat z toho koma, ve kterým pořád je. Jo. No, nevím, jestli se vůbec jakoby člověk se tak probrat z toho koma, přece jenom zlámaný všechny končetiny, slepá taky vlastně. Jo, ale tak záleží, asi zlámaný kosti možná se stihly zaléčit, jo, ale jestli ta slepota není způsobená právě třeba tím, že je uvězněná v tom Vecnovi, víš, že to bylo jako že ale, to bylo jako... ale ne, ono to možná v tom traileru je potom jako vidět něco. Jo, že vidí. No to nevím, to se nejsem jistý, ale osvobozují tam, takže se určitě probudí a nejsem si co jsem myslel, že si nejsem jistý, jak to tam s těma očima je, ale já si myslím, že asi jako uvidí, že by to bylo. Okay. Nebo hele, uvidíme, možná uvidí Max, uvidíme, jestli Max něco uvidí. No, každopádně tam je teda pěkný zase to vlastně to backstory tý Max, jak se dostal do té hlavy. Což taky zajímavé je, že se tam dozvídáme možná budoucí Vecnovo kryptonit v té hlavě, protože přece jenom se tady nechce vydávat do té skály, protože se tam vlastně schovává jediný místo, kde se kam se vlastně on nemůže dostat, nebo spíš nechce, má tam nějaký blok a dost velký teda, co se bylo jako poznat. Jo, správně na to narážíš. Takže uvidíme, jaký to bude mít další teda, jaký to bude mít vliv do té další várky. Přesně tak. Takže to jsme probrali Holly a Max. Derek teď, jak pokračuje ta mise s tou záchranou těch dětí, jasně. Asi je tak nějak na řadě? Tam se to bude snažit vzít do režie armáda a snaží se všechny ty děti v tom věkové kategorii, které jsou ohroženy, tak se všechny stáhne do té. Místo, přesně tak. Má to jedno místo do té své základny, do toho centra Hawkinse.
takže to samozřejmě se naší partě nelíbí, takže se zase opět snaží vytvořit plán na záchranu, teda kompletně teda této třídy. Využijí k tomu ty tunely, které jsou vlastně, kterým je podkopaný právě Hawkins, což jsou takový ty původní tunely, kterým vlastně se Upside Down snažil infikovat Hawkins, ne? Jestli se nepletu. To bylo asi v nějaký tam je využívali. Už od začátku. To. Už v té první, druhý, že jo, jak to infikovalo ty dýně a tak, že jo, to si myslím, že jsou tam je takhle. Díky tomu teda vytvoří plán, jak se dostat do základny nepozorovaně. Některé ty děti vlastně i osvobodí, některých se to oni využijou vlastně Dereka využijou jako návnadu, protože ten jedinej vlastně, který ho oni mají, který není na té základně, přesně tak, tam hodí jako takovou návnadu a postupně konvertuje ty ovečky to bylo super. To se jim povedlo. No, takže zase ta byla inspirace, myslím, že že to bylo filmem možná, ne? To Robin přišla na to s tím záchodem. To je to Great Escape, se to jmenuje jestli to je velký útěk, teď nevím, to nejsem si jistý, ale je tam inspirace nějakým filmem. Že se bude utíkat přes záchod. Takže... Robin je celkem cinefil, takže ta umí využít situace. Takže to využijou a vlastně vykopají díru u záchodu a snaží se takhle vlastně po jednom sem přestupujou, tak se snaží zachránit. Přesně tak. Ale nakonec se to zvrtne, přece jenom překopali totiž u toho i trubky a dostali celou tu partu a tam teďko dostupuje potom do hry. Akorát Robin teda zvládla uprchnout s několika těma dětskama a Lukas ještě, myslím, taky. Ten je uvízlej vlastně v těch tunelech. Jo, ten zůstal v tunelu. Zůstal v tunelu, Robin se povedlo uprchnout s několika dětma a vyzvedává je vlastně Mary, který tam skrz tu sérii působí jako takový dodavatel. Dodavatel do té karantény. Dodavatel takovýho tajného zboží, přesně, pašerák. Jo, teď je to vlastně důležitý to rozdělení těch party. Právě a celý zbytek Mike Will a ty děcka. Tam asi nikdo jiný možná nebyl. Asi ne. Jo, protože během toho pronásledování, kdy se snažili... Byla tam i Joyce s nima ještě? Ne, asi spíš ne. Joyce tam byla. Byla? Myslím si, že Joyce tam byla, člověče. Jo. No. Bylo by dobrý, kdyby tam byla, jakoby, aby viděla, co se děje, ale nejsem si teď 100% jistý, ale nevím, kde jinde. Nevím, jestli tam byla předtím, nebo já nevím. Ale ona není kde jinde by vlastně mohla v tuhle chvíli být, si myslím. Jo. No, podle mě tam totiž byla a tam byla ta konfrontace potom s tím Vecnou. No. Byla konfrontace s Vecnou. Jo, byla tam, je tam s nima. Jo. Tam byla s nima. Určitě. A ještě jedna část party tak je v Upside Down vlastně dohromady. Jo, to jsme zapomněli zmínit, že ve finále, když se snažili chytit toho Demogorgona, nebo vlastně, když se snažili zachránit Dereka, stopovali tak zároveň totiž se snažili vystopovat, nebo vystřelili takovej ten sledovací čip do jednoho Demogorgona, aby je právě zavedl za holy. Přesně tak, akorát se to stejně nepovedlo. Nepovedlo se to, ale díky tomu, že ho sledovali, tak se ta jedna část party dostala do toho Upside Down. Což byla Nancy, Steve, Jonathan, ne? A Dustin je tam taky. A Dustin má ještě, dobře. Jo, a teď vlastně, jak se tam ještě sakra dostala ještě Eleven. Eleven tam vlastně stihla proskočit, když se snažili zachránit Holly ještě a nestihli to. Jo, ta tam vlastně... jasný, a furt tam máme uvízlýho toho. Furt tam máme uvízlýho Hopra. Tak, k něm se vrátíme asi na konci. Máme rozdělený ty party, teď to máme rozdělený ty party. No. A řekneme si, co se děje teda v té military basece, teda na povrchu. Na povrchu. Na řadu přichází teda Vecna, ten se tam teda... nejdřív to tam na to zaútočí Demogorgoni. A docela dost pěkný záběry, že to líbilo. Je to hezky natočený, ale je to taková velká střílečka už teď v tu chvíli. Velká střílečka, velká řežba. Ale je dobrý vlastně, jak je tam teď trošku jdeme mimo příběh, ale trošku jasný, to... Ale to si musíme... Jak tam ta kamera vlastně sleduje... Toho jednoho ve finále. Jo, vlastně Mikea v podstatě, ten je tam takový ten hlavní a sleduje skrz to bojiště, tak to bylo moc hezky udělané. Potom to máme i z pohledu toho Demogorgona, ne? Jak to tam právě skáče společně s tím. Protože se to přepíná s tím Willem, který vlastně vidí i Demogorgonský trošku. Demogorgonský, přesně tak. Tam vlastně máme napřed tady tu řežbu a potom přichází i Vecna, který má trošku jiný design zase, než měl v té minulé sérii. Určitě, co jsem koukal na obrázky, když si najdu Vecnu, tak se jí teď mnohem víc přiblížil jako té D&Dčkový verzi. Jo? Jo, s těma jako...
Já bych to nazval jako dřevo prostě, že to je pak kořený, je takový kořenový prostě, je to kořenový vězeň. Je to kořenový vězeň, no. Takže Vecna D&D, jo, tak se skvěle podívám. Jo, že tam je víc takový... Jsou tam ty červený oči a tak. Takže se mu možná víc jako teďko ještě víc podobá. Jo, ta tělesná konstituce a to vlastně asi ty, jo. Vlastně ty výrůstky jako taky. Ale takový víc jako nelidský. Mě možná jako víc seděl ten design teda z té předchozí série, přijde mi, že teď už je to možná trochu moc. To moc. Ve finále předtím bylo super, jak to bylo fakt jako čistě ten praktický efekt, ten oblek. No, přišlo mi to lepší, ale uvidíme, až na něj zase bude vidět trošku líp. Teď jsme ho vlastně dostali jako lehce, ukázala nám zase, že tu jeho sílu. A vlastně už dokáže se vyhnout ohni, to nevím, jestli tam vlastně úplně mohl. Ne, to je pravda. Jsi udělal tu bariéru, že se dokázal odklonit. No, vypadá jako, že působí silnější, než vlastně byl předtím. Jestli to teda bude díky i těm dětem, ale zatím máme jenom tu holi. Jako. Zatím asi ne. Myslím si, že ty děti na to asi nemají možná vliv. Ale že se dal nějak do toho, no. Těžko říct. Se dal možná nějak do ústraní, ale čerpal nějak sílu. Těžko říct. No a máme tady Willovo čarodějnický coming out. Přesně tak, protože jak je mohl sledovat, tak nakonec zjišťuje, že dokáže teda i ovládat. Ale ne přímo ovládat, ale nějak jako... No jo, vlastně... já bych řekl, že přímo se dokáže napojit na ten hive mind a přímo jim dávat rozkazy a celkově s nima manipulovat. Vlastně to, co s nima dělá Vecna, tak stejnou moc má. A měl jí celou dobu, jenom jí potřeboval odemknout. Přesně tak. Odemkli to teda nějaký vzpomínky společně, který... Jo, takový patronus trošku. Patronus, přesně tak. Takový veselý vzpomínky. Jo. Ona vlastně předtím nahlodala už ta Robin, ne? Jo, mají spolu ten queer speech takovej, ale hezký. Povedlo se jim to zpracovat. Povedlo se jim to zpracovat hezky, si myslím. Vůbec to tady jako není. Ne, to bych řekl, že si myslím, že se jim povedlo, že to byla dobrá jakoby linka skrz tu sérii. Teda skrz ten arc teď v té sérii, takže že se jim to povedlo. Vecna tam u toho každopádně už není, tady u toho revealu, ten tam jenom ten tak nějak přijde se tak nějak jenom ukázat, vlastně řekne Willovi, že vlastně za nic nestojí v podstatě. Jasně, že to byl ten první, na který si to všechno zkoušel. Což je docela zajímavý to pojmenování to first, tomu se tam možná dostanu u toho těch spekulací. Spekulace, dobře. Víš na co narážím, nebo ne? Ne, zatím ne. Dobře. Jo, už asi vím. No, takže Vecna odešel, Will má schopnosti, prostě potřeboval, Majka chtěl tak moc, že se nestal prostě 11. To je fakt. No, ve finále ty schopnosti má stejný, jako už teďko to. No, vlastně ne. Nemá. Má ty manipulační ty schopnosti. No, k tomu se dostáváme teda, přepneme zase na teďko chvilku na tu Eleven. Jo, a každopádně tam zlikviduje ty demogorgony, který jdou po těch různých partách, které zůstaly, Polukasovi, Mikeovi. A to je vlastně... Ještě byl třetí, a protože ještě třetí šel po té dodávce, kde byla Robin. Ještě jak byla Robin, furt nebyli v bezpečí, to byl ten třetí a všechny je zlikvidoval a zachránil. Přesně tak. Jo, takže teď přepneme se zase do toho Upside Downu. Je to trošku chaotický, ale... Zpátky k Eleven. To nevadí. Zpátky k Eleven, protože ty se rozhodnou teda napadnout tu základnu, kterou má armáda v tom Upside Down, konfrontují tam vlastně tu doktorku Kane. Jo, protože oni totiž vlastně přišli na nějaký způsob, jak dokážou tlumit ty schopnosti L. A chtěli to vlastně nějak jako zničit, anebo rozklíčovat vlastně, co za tím všem stojí. Ona si vlastně celou dobu myslí, že tam totiž mají toho Vecnu. Jo, ale není to pravda. Používají vlastně jenom prostě nějakou tutu. Koho? Nějakou tutu. Ale já nevím, jestli to bylo přímo právě tímhle, že dokázali to tlumení, nebylo to jako mechanický přístroj? No, to já nevím. Možná jo. To si nejsem 100% jistý, víš, jestli to bylo způsobený tím, koho tam teda drželi. Ale oni to tam nějak předtím zmínili, že mi to jako dávalo potom smysl. Oni tam jako zmínili, že by to mohlo být někdo další prostě s těma schopnostma, no. Každopádně Hoppers Eleven obsadí tu základnu a zjišťují, že je tam zavřená osmička. Je to ta Kali, kterou známe z druhé série, za kterou Eleven uprchla na chvíli. Vlastně to bylo takový, si člověk teďko řekl, že... Taková ta, jak tam měla ten gang a dokázala manipulovat myšlenky, vkládat takový ty noční můry a tak to byla ona. A nevím právě, jestli úplně ty její schopnosti jsou tak rušivý na tu... Odpovídají tomu
na tu Eleven. Tomu tlumení. Ale vlastně nevím, proč ji tam drželi, jestli jaký byl ten konkrétní důvod. To bude ale asi je to věc, nebo určitě se to rozvíme zase. Takže jako vlastně už tam máme dohromady 3 lidi, tady jako se schopnostmi. Mm-hmm. A každý z nich má jednu z těch Vecnovou schopností. Jo. Eleven má tu telekinezi, Will má to ovládání toho hive mindu a ta 8 má ty iluze právě. Jo, takže společnýma silama jsou jako Vecna. jsou Vecna. No, tak takhle asi jako... Máme, ještě asi jsme to tak nějak... Asi jenom k těm predikcím, já si myslím, že jinak jsme se tak nějak dostali snad ke všemu. Jo, super. No, co myslíš? Jo, na konci teďko konec té várky byl superovej, to první Willovo schopností. Tak... No ten první a 4. díl mi přišel super a ten druhý a 3. mi přišlo, že takový to... vyplňovej, no. Jo, že se jenom čekalo, než se bude moct dít ta 4. Vlastně jsem čekal, že to bude takový trošku nabušenější a osudovější už teď od toho začátku, ale asi je dobře, že jdeme trochu pozvolna. Víš, tak... že mi přišlo, že třeba ta půlka té 4. série, kde se to jakoby přetlo na tu půlku, takže to bylo vlastně zajímavější, nebo víš, takový epičtější než tady ta půlka. Než ta půlka, jasně. I když jo, ten Will je samozřejmě jako velká věc, že jo, co se tam s ním děje, to zase jo. No, Elta dostal se dost prostoru. Ale naštěstí ne tolik. Já prostě... Jo, to nebudeme tady komentovat, ale jako já mám právě radši prostě to duo Steve a Dustina, prostě celkově takhle tu partu bez těch schopností, je to prostě... No jaký jsou tam tvoje nejoblíbenější takhle postavy vůbec z celého toho Stranger Things, jenom než se dostaneme k těm predikcím. Ale za mě asi ten Steve, protože je tam superovej ten charakter development od začátku, že se z něj stane, že ze začátku je prostě takový ten klasický středoškolský... Jak to pojmenovat? No, prostě je takový ten namachrovaný cápek. Jo. A postupně se z něj prostě stává takový ten rodinný typ. A je to superový development. těch dětí, jak budou jezdit tím karavanem. No. Takže Steve jeden za mě úplně z nejlepších postav. No a pak ten Dustin. Jako. Jo. Oni ho chtěli nějak, mám dojem, i zabít původně, že to bylo v plánu, že Steve se úplně nedožije konce Stranger Things, nebo to pořád ještě nevíme, ale minimálně, že už možná teď tam nemusel být, ale že byl vlastně tak dobrou postavou a tak skvěle stvárněnou, že tím Joem Kerem, že se ho ponechali. Takže to je jeden z... Tady je vidět, že to je asi i jedna z oblíbených postav právě našich tvůrců Dufferů. Byl super i Eddie teda, toho bohužel už teda odnesli. Já jsem doufal teda, že se třeba ještě budu doufat, že se třeba vrátí jako... Nesázejí na to a nesázejte na to. Já si myslím, že je to takový jako přání fanoušků, ale vůbec si myslím, že to do toho příběhu nezapadá. A že by to vlastně anulovalo nějakou tu jeho oběť, kterou tam měl. A nevím, jestli by to bylo vůbec pro ten příběh jako dobře. Jasně, jo. No hele, uvidíme, co to namíchají, ale... Jakým způsobem by ho mohli použít, je, že by třeba Vecna nějakým způsobem se snažil ovládnout Dustina, nebo nějak jako to. Jasný, že by a udělal mu jako vizi, ale neoživujte ho, prosím. No. Já mám hrozně rád postavu Max a Robin. To jsou takový moje oblíbené postavy. A ten Steve je samozřejmě jako, to je skvělý samozřejmě. Taky. Ten se ale tady ty dvě si nezmínil a ty já mám taky hodně rád. Tak jo, predikce. Co si myslíš, co se bude dít dál? Už jsme tam malinka to nějaký věci nakousli. Vracíme se teda zpátky k Erice, do její třídy. Myslím, že to bylo asi vyučování možná fyziky teda. Nebo něco takového. Byl tam zase ten profesor té party vlastně ve finále, který možná zapálil pro celkově takovýhle ty nerdovský věci. Ty geekovský. No a zrovna přednáší teda o červých dírách a shodou okolností ten obrázek, nebo vlastně ten, jak to popsat, schéma, tak vypadá shodou okolností skoro nebo identicky jako to, co vlastně nakreslil Will v té, no, jak se to asi jmenuje česky, ve Stodole. Stodole. Jo. No, já si myslím, že to bude mít něco, co dočinění s cestování s časem trošku. Se to tam nakusuje. Nevím, co je ten Vecnovo ultimátní plán, ale nějaká manipulace s časem tam nejspíš bude. Přece jenom provází ho tam ty hodiny, už od té 4. série je to jedno z těch nejdůležitějších věcí, co tam s nimi je jakoby spojeno, jsou ty hodiny. Hlavně chce 12 dětí, 12 dělá vždycky jakoby takový ten celek, kruh, máš i hodiny na 12 těch částí, takže to bude jako součást nějakého rituálu, který tam má asi mít něco, co dočiní s časem, si myslím. Jo, ale jestli se mu to vůbec povede, to tak ve finále by to dávalo smysl. Ve finále se možná chce vrátit to do té podoby, kdy byl vlastně klasický, ještě nebyl Vecna.
a vrátit se a prožít jako asi možná, dejme tomu, jako klasický život, víš? Jako možná. Já si myslím, že se chce vrátit ještě dál, že se chce vrátit ještě na střední školu, protože tam máme tak, kdy tam Max prochází těma jeho vzpomínkama, tak tam máme tu střední školu, kde on vlastně studuje, vidíme tam i mladou Joyce. Ještě si myslím, že tam bude něco jako... Oni totiž tam bylo, já jsem na to myslím jako koukal, někdo tam neskočilo, i tam máš potom dokonce i Hoppera, normálně na nějakém to papírku, na kterém kouká. Jo, jak tam nacvičují nějakou tu... Že tam bylo jako spousta právě i těch i ty rodičové těch. Jo, a já si myslím, že to tam bude mít dost velký vliv a možná i to, proč si vybral Willa, nebyla úplně náhoda a nějak to s tou Joyce bude možná souviset třeba. Nevím rozhodně jak, ale myslím si, že to není náhoda. To bude zapojená teda i ta jeskyně možná i. Jo, no s tou jeskyní tam on měl podle mě nějak, protože ona existuje nějaká divadelní hra ještě jakoby o mladém Henrym totiž. Jo. A tam je nějaká jeho backstory, ale úplně moc nevím, jak to není kanon, ty vole. No, za prvý nevím, jak je to braný kanonicky, za druhý o tom vůbec nic nevím, ale tam podle mě se měl nějak poprvé jako dostat do Upside Down, nebo nějak tam měl jako získat ty schopnosti nebo něco. OK, jo. No, hele, určitě. Ale vím o tom prd, takže bych to nechtěl vlastně úplně rozebírat, ale tak. Jasně. Tak, co tady máme ještě? Jo, vzpomínka z jeskyní, tak to jsme trošku probrali. Flashback s mladou Joyce, to taky. Jo, pak tady mám ještě, jak jsem ti říkal, ty naše 3 hrdiny, který vlastně mají ty Vecnovo schopnosti dohromady, což je teda 11, 8 a Willovi tam říká to The First, takže 1, což nám dává dohromady sumu 20 a 20 oni potřebovali hodit v té úplně prvním dílu, aby to. Ale myslím si, že to je tak jako velký stretch, že pokud, tak je to spíš náhoda, že to není rozhodně promyšlený od začátku a že to je spíš jako hezký jako easter egg takovej nechtěnej možná. Ale nechci je podceňovat. Já spíš třeba to First u toho Willa, tak to spíš chápu tak, že přece jenom jako taky to D&Dčko i lore moc neznám, ale měl svého prvního nějakého toho čaroděje právě Vecna, tak jestli to neodkazuje i na tady to, víš, jako trošku. Jo, jako a což by bylo jenom jako pomrknutí, a nemělo to žádný vlastně další možná jako impact dál, ne? No ono se to furt spekulovalo, kdo jako bude ten jeho první právě ten jako jeho čaroděj, jo, takže ten Will, že to teda... Ale já si myslím, že v tuhle chvíli už on se k němu nepřidá ani jako žádnou manipulací, že už by neměli často vyřešit. Já si myslím, že budou mít co dělat, aby vůbec s Willem na správné straně dokázali něco s Vecnou udělat. To je pravda, no. No každopádně teď kolik nás čeká těch dílů? Ještě 5? Ne, myslím si, že by měly být 4. Celkově nebo v té várce teď? Ne, 4 a pak ten 1. 4 a pak ten 1. No, teď už to bude mít všechno. Jestli to nejsou 3 a 1, teď bych jako nerad kecal. Ale že tu minutáž, tak už to má vlastně jak celovečeráky teďko. Už ten poslední, ne? Ten poslední už byl, to už byl dlouhej a nevím, jestli už jsou odhalený časy potom na to. Jo, ale taky určitě přes hoďku to je určitě, jo. Jo, jako mají dost času to vyřešit, to zase o tom žádná. Ale už by to nechtělo asi přidávat nový postavy, asi už nemusí. Ne, to už bys na to musel, jo. Tak, jo a ještě tady mám to s tím Stevem. Steve Jonathan, myslím si, že jeden z nich to asi nedá teda do konce té série. A já si myslím, že to zrovna bude teda Steve. Záleží, jakým stylem to jako zahrajou, ale jeden z nich to asi nedá. A myslím si, že to bude mít co dělat s tou radiověží. Jo, OK. Na kterou už tam lezli vlastně v té první epizodě. Myslím si, že se tam s ní něco porouchá, že tam jeden z nich poleze nahoru a už nesleze dolů. A uvidíme, který z těch dvou to bude. No, jeden si to možná trošku spečetil, přece jenom jsme tam viděli ten prstínek. Taky takový hint, možná lehce. Právě. Proto si myslím, že to spíš nahrává na toho Jonathana. I tam má to tričko The Fall na sobě celou dobu v tom prvním díle. Nebo možná i pak v těch dalších. No, tak uvidíme, jestli to bude on, kdo spadne, nebo ne. Jestli se naše spekulace potvrdí. No a to je z tohohle videa všechno. Pokud se vám video líbilo, budeme rádi za like a odběr. Budeme taky rádi, když nás budete sledovat na našich dalších platformách, třeba na TikToku, Spotify nebo Instagramu. Dolů nám dejte vědět, co jste tam zachytili všechno vy. Určitě jsme nezmínili všechno, nemohli jsme ani všechno zachytit, takže nám určitě ještě dejte vědět, co jste. Jakýkoliv zajímavosti. A nějakou predikci taky, jestli třeba máte ještě nějakou jinou. Yes. Díky a čau. Čau.